zlo. Co pak to se dělá? Musí piští pohrát se, vyhnat si je měla. Co jen z tebe, Ančo, Andulo? Co jen z tebe bude? Ať se dívám sem i tam, ty mě zlobíš všude. Teď už nejsem školačka, už je ze mě slečna. Husy dávno nepasu, jsem však více řečná. Jeden
do potoka spad. Bylo vidět, že je rád, na pěšince smutně koukal jeho druhý kamarád. Místo hezkou holčičkou zdobili se kytičkou, hodili ho do potoka, ať plují dva potoka.